Opoziční poslanci protestují proti růstu platů politiků. Hnutí ANO i SPD už podali do sněmovny návrhy, aby se platy politiků opět zmrazily. Ale vláda to neplánuje. Růst platů je podle zástupců kabinetu vzhledem k inflaci v pořádku. Začalo to nářkem zástupců justice, kteří volají po zvýšení platů poté, co je měli 3 roky zmrazené. Vláda se rozhodla, že jim ráda vyhoví. Aby ne, automaticky se tím zvýší platy i všech politiků. Jde-li ekonomika státu dolů, půjdou dolů platy politiků. Jde-li nahoru, bude se jim plat zvyšovat tak, jak v tom zákoně stanoveno. Pokud by se měly ty platy zmrazit, snížit, zvýšit, tak by se to mělo týkat všech a nejenom jako těch zlých politiků a ti hodní soudci, ty si pojedou jako samovolně. S tím já jako zásadně nesouhlasím. Hlavním argumentem je, že plat politiků se odvíjí od rostoucí průměrné mzdy. Křivka však mluví jasně, takhle za 5 let rostly platy poslanců a senátorů v porovnání s průměrnou mzdou. Od ledna si mají poslanci přilepšit o dalších zhruba 12 000 korun. To je meziročně o téměř 13%. Zatímco třeba platy lékařů, pedagogů nebo sociálních pracovníků budou od příštího roku navýšeny jen o 5%. Změnu, která by oddělovala platy soudců a státních zástupců od platů politiků, prý vláda neplánuje. Platy soudců i ústavních činitelů mají být podřízeny platům v národním hospodářství. Je to tak poctivé a správné. U té dohody, která byla uzavřena už někdy před 7 lety, byl Tomio Okamura, tehdejší předseda Úsvitu, Andrej Babiš, předseda hnutí ANO i všechny další politické strany. Já jsem pro, aby fungoval automat, do kterého už poslanecká sněmovna nebude zasahovat. Nemyslím si, že by se politici v této době zasloužili navyšování mest. Máte pocit, že vy konkrétně zasloužíte si ho? Tak my pracujeme samozřejmě tvrdě všichni piráti, takže já jsem na naší práci hrdý. Jsme přesvědčeni o tom, že je potřeba platy na celé volební období zamrazit, protože platy politiků jsou neadekvátní vůči průměrným platům v České republice. Hnutí ANO má v systému poslanecké sněmovny už téměř rok poslanecký návrh Andreje Babiše, který se týká zmrazení platů politiků. Vláda ho vlastně opakovaně odmítla. Platy mají politici zmrazené už téměř 3. rokem. Nejprve to bylo kvůli koronavirové krizi, letos kvůli obřímu schodku státního rozpočtu. Jan Mareš a redakce Televize Nova. A na to, zda by platy politiků měly zůstat i nadále zmrazené, nebo by se měly zvýšit, se naše štáby ptali napříč celou republikou. Lidé se ve většině případů shodli na tom, že v současné situaci zvyšování platů přijatelné není. V současné situaci určitě ne, protože krize, lidi musí zvýšit krizi, tak proč zvyšovat platy, že? Mají dostatečný platy, ne? Tak nějak víceméně na to, co dělají. Jednoznačně nemůžu říct, že bych jim přidala, ale zase na druhé straně, co s tím? Ne, ne. Ani vláda. Ne, nikdo. Nás důchodce odstrkujou. A taky jsme museli pracovat. A za méně peněz a taky jsme vychovávali malé děti. Tak se podívejte na platy jiných zaměstnanců. Myslíte si, že práce lékaře se dá méně ohodnotit? Je to nespravedlivý, no ale je to tak asi dáno. Bych se hrozně chtěla vyrovnat aspoň jejich sekretářkám. Já si myslím, že pokud jdou ceny nahoru, tak všichni by měli dostat přidáno. Myslím si, že oni mají dost. Je mi jedno, jestli se plyn a energie zdraží, že? Protože oni na to mají, my ne. Nezaslouží si to, co momentálně předvádí, nebo to nemají cenu, aby si zvyšovali platy nebo tohle to. Zmražení určitě. Proč by si měli navyšovat platy, když tady je spousta lidí, kteří nemají vůbec nic? Politika je největší svinstvo, co kde bylo, kdy bylo. Myslím si, že by měli být slušní a jako zmrazit si ty platy. A dokonce bych řekl trošku uvezit. Já myslím, že teďka není čas na to, aby společnost přidávala komukoli. Lidi mají těžké období a politici by měli být solidární s občany, kteří je zvolili. Ať řeknu, co řeknu, bude to na nic. Protože oni si udělají stejně, co budou chtít. Myslíte, že si ty platy, které mají dneska, zaslouží? No to teda rozhodně, v uvozovkách.